Pro malou holčičku je maminka celý svět. Je jí vzorem, královnou i nejlepší kamarádkou. A když mohou být stejné, třeba jen díky kvítku na tričku, cítí se výjimečně. Nažehlovačky z lesního světa vám pomůžou vytvořit něco víc než jen oblečení. Společný okamžik, tvoření, radost. Jednoduše přiložíte, zažehlíte a kouzlo je na světě. Užijte si barvy a zamilujte se do ilustrací lučních květin. Tak si pojďte vybrat.